Maluju se. Ježíši, no, ona se maluje. Teďka. Za chvilku jsou tady lidi. Dobrý večer, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás přivítala na večírku k té největší banky Banana Republic a... Tuto oslavu vám dávám za odměnu, takže báječný večírek přeji. Takže já věřím, že se budete báječně bavit a na tento večírek, že nikdy nezapomenete. Bravo. Co máš na mysli? Toho moderátora. Ale prosím, já to je taková. Ale prosím, já vidíš, jak se lidi bavili. Místo úvodního slova sral. Když já jdu spolehní se na mě, když ty víš, že já ten večírek vždycky báječně zažiju. Já se obávám, že ne. Tady nesmí být chyby. Všichni čekají, že to budu zrovnit. Točíme se pedelkama a zatleskáme si. Dobrý. Výborně. Hurá, prosím. Čekáte se? To není jen tak, to je dřina. Ne, toho mám dost.